já jsem se rozhodl představit něco trochu jiného než nože. A sice je to batoh na vícedenní túry, 70-litrový batoh od firmy Derner. Zvolil jsem tuhle tu firmu, protože vím, že pan Jaroslav Derner šil dřív výborný batohy, jednoduchý a hlavně, co je důležitý, prakticky prověřený. On sám obešel naši republiku před několika lety a ty jeho batohy používali horolezci, takže prostě osvědčený, ale ne moc známý výrobce. Batoh má 70 litrů, je ušit z materiálu Betexin AKR, je uváděn pod názvem Volker Vertical 1B. Je šitý, dá se říct, ne zrovna na zakázku, ale na objednávku, protože hotový batohy asi pan Dender nemá, nebo ne tuhle ten typ, protože si můžete vybrat kombinaci barev těch látek, takže to dělám vlastně na objednávku. Batoh má dvě takové zajímavosti. Ta první je, že je jednokomorový, co jsem vyžadoval, protože ta spodní komora mi celkem tady co je, nebyla na nic, protože jsem ji ani moc nevyužíval, když jsem ji chtěl zrušit toho starého batohu, tak mi tam drhl ten obvod toho švu, toho zipu, takže bylo to pro mě nepraktický. Druhou věcí zajímavou je tady tohleto, tam je schovaný takový kostěný zip, masivní, pod suchým zipem ještě a umožňuje jak ze spoda jezdcem, tak ze zhora dostat se do batohu někde uprostřed, prostě nemusí se celý rozebírat. Vrchní víko, další taková věc, která je malinko netradiční a je tého velikost, protože opravdu je prostorný a je na něm několik kapes. Ukážu zezadu, zepředu napřed ukážu tady ty uchytky na, já nevím, na karimatku třeba, tady na oděv usušit nebo něco připnout, cokoliv, očka na cepín, tady ty další taky, klasický odvírání tady těma sponama, jednou rukou se to špatně dělá, ale jde to. Tak to je takhle zepředu ten batoh. To otočím a dívám se na ně z druhé strany. Začneme nosným systémem. Nosný systém je posuvný. Je to systém od firmy Nexus. Pracuje na principu, že se tady to odjistí a prostě jde to posouvat tím způsobem. Odjistí nahoru dolů. Jo. Tady dole je vederák, jednoduchá opěrka na křížovou oblast. Tady ty poštářkované boční strany toho bederáku obsahují takové kapsičky dvě, které jsou vnitř nepromoklá látka, takže ne, na mobil třeba nebo na nějaké drobnosti. Klasická spona, to je u všech batohů asi stejná. Další věc taková, která se mi na tom líbí, jsou tady ty kapsy, které jsou opravdu prostorné, mají svůj kompresní popruh tady a ta kapsa je opravdu prostorná. Tu některých baťohů je to šitý, takže je taková jakoby přitažená k tomu a nevejde se tam do toho prostě to, co je třeba, já nevím, třeba hadlo, flašky nebo nějaký lyže a tak dále. Už to mám na boku, tak tady boční kapsy překrytý tady tím kompresním popruhem na suchý zip. Poměrně prostorný. Zase docela výhoda. Celý ten systém má dvě taky ty žebra duralový, nebo ty výstupy, jak se jim říká, tvarovaný, jsou přístupný tady odevřením toho patentu a vytáhnutím. Ten horší výko se dá sundat úplně a použít jako malý baťužek, což taky může být někdy výhoda, protože zrovna na té Ukrajině budeme mít jednu tůru jednodenní a tam není třeba tahat celý batoh sebou, takže na takový pití trošku jídla a nějakou pláštěnku to stačí. To výko celý zvenku má velkou kapsu, dva zipy, teda zip s dvěma jezdci a tady má menší kapsu na takové ty ploché věci. Celý je to, jak vidíte, dost prostorný, takže je opravdu funkční. Dáme si trošku dovnitř. Dovnitř je tradiční kapsa na doklady nebo na takové ty věci,
který člověk si víc jako váží nebo který nutně potřebuje, dokud říkám, doklady, peníze a tak dále. Má to ten nastavový komín, nebo jak se tomu říká, ten vímec. Poslouchá mi to jednou rukou. Tady to má dvě takové tlačky a dají se rozpojit, pokusím se jednou rukou. Asi se mi to nepodaří, prostě se to nepodařilo. Dají se rozpojit na zvlášť každou, tady tím, tu osičku takovou. Ten límec, ten komín je poměrně dost prostorný. A tady je vidět právě začátek toho zipu, který pokračuje dolů a ze spoda má taky jezdce. Jak jsem říkal, batoh na 70 litrů, výborně koncipovaný, jednoduchý, lehký, protože váží zhruba 2,20 kg. To je pro mě dost důležitý, protože sebedražší, sebevychytanější batoh, který sám o sobě váží přes 3 kg, prostě už to není ono. Protože ruksak nebo batoh je transportní obal hlavně. Není to žádná modní zážitost, ale je to transportní obal, který by měl vydržet, který by měl dobře sedět na zádech, to vše. Ostatní takové věci k tomu si myslím já osobně nejsou nutné, protože pláštěnky a tak dále dají se dokoupit, nemusí být zrovna v tom batohu nějak zabudovaný, protože se třeba nepoužívají vždycky. Tak tohle to je batoh od pana Jaroslava Dennera. Jmenuje se teda, jak jsem říkal, Walker Vertical a v nějakém dalším díle se pokusím ukázat nebo udělat takovou recenzi nebo prostě říct, jak se chová v terénu, jak se chová na zádech, plně naložený. Plně naložený je pro ty túry, co já chodím i s vodou, tak do těch 20 kg víc člověk ani nepotřebuje. Takže ještě jednou batoh od Jaroslava Dennera.